Pet Shop. Spousta novinek ve světě Little Pet Shop. Yeah! Podívej, další nový kamarádi. Tak tenhle bude můj nejoblíbenější. Můžeš mít taky nové zvířátko s pohlednicí a doplňkem. Nazbírej 5 zvířátek, stáhni si kód na ltsklub.cz a získej sluně ze speciální edice. Pet Shopačky pozor! 3. října první Little Pet Shop Show. Partnerem akce jsou prodejny hraček Bambule.